Ahoj, já jsem Vojta, vítejte u dalšího dílu téhle z té série. A dneska vám představím tuhle tu rotěsnou tašku, která s náma jela kolem světa. Už před naší cestou bylo jasný, že se do téhle z těch třech hliníkových kufrů asi nedokážeme úplně zbalit na dva roky cesty, takže jsme vymýšleli, jaký další zavazadlo si vzít. Kdybych tenkrát věděl to, co vím teď, asi bych si toho vzal podstatně míň. Požadavky na další zavazadlo byly jasný, musí být nepromokavý, dobře skladný a musí se jednoduše přichytit k motorce. Volba tedy padala logicky na tenhle ten nepromokávej válec, neboli rolku, neboli lodní vak, říkejte tomu, jak chcete, která všechny tyhle ty požadavky splňuje úplně v pohodě. Na trhu je samozřejmě takovýhle stašek nepřeberný množství, všechny vypadají na první pohled stejně a asi nabízejí i to stejný. Ďábel je ale v detailech, a takže jsme si vybrali tuhle tu oranžovou tašku. Sympatický na ně obzvlášť to, že je celá vyrobená v České republice a konkrétně v Pardubicích. Proč taky podporovat výrobky z Číny, když se u nás vyrábějí kvalitnější věci? Pojďme se na nějaký detaily o téhle tašce podívat. Taška má dvě velký oka pro přenášení v ruce, a ramenní popruh a na každé straně dvě velký oka na uchycení k motorce pomocí kurt. Jestli jsem řekl, že ďábel je v detailech, tak jeden za všechny. A konce tady těch popruhů jsou vybaveny D-kroužkem, takže ho pohodlně můžete utáhnout třeba jedním prstem. No a ve výsledku na nás vlastně zapůsobil jednoduchý čistý design bez nějakých zbytečných serepetiček a věcí, které by se mohly na cestě rozbít. Tašky jsme měli na motorce každý den a i když jsme nejezdili, tak byly vystaveny všem rozmarům počasí. Prudký slunce, déšť, krupobytí, sníh, prach a tak dál. Celou cestu byla tahle taška na zadním sedle opřená o kufry a přichycená kurtama k motorce. Tašku jsme rozbalovali a zabalovali minimálně dvakrát denně, spíše i vícekrát za den a podala úplně úžasný výkon, nikde se nic nerozpáralo, neroztrhlo, neprodřelo a i za těch největších liáků, které jsme měli na konci našeho výletu v Kolumbii třeba, byly ty naše věci pořád v absolutním suchu. Jen jeden malý detail, a to je taková zajímavost, v rozmezí asi 3 týdnů na obou dvou taškách praskl ten stejný trojzubec, ale ta funkčnost zapínání té přesky tím vůbec nebyla nějak poškozená, fungovalo to pořád dál. No a protože jsme tu tašku za celý výlet si myslím zabalili a rozbalili tak 2000krát, tak to považuji za pořád úplně skvělý výkon. Tato taška pro mě představuje skvělý poměr cena výkon. Za relativně slušný peníze máte strašně moc různých detailů a opravdu kvalitní provedení z opravdu kvalitních materiálů. Vidíte, že ta taška je dvoubarevná, tady ten černý materiál je zesílený ještě, takže si troufám tvrdit, že ta taška se prostě neprodře. My jsme si na naší cestu vybrali 60-litrovou variantu, kterou mám tady teďka u sebe a měli jsme v ní všechno oblečení a věci na kempování, včetně polštářku, karimatky a spacáku. Komu by nevyhovovala velikost 60 litrů, přece jenom docela hodně, tak jsou k dispozici varianty 35 a 20 litrů na takový ty menší víkendový výlety třeba. No a kromě velikosti jsou k dispozici i dvě barvy. Tahle je ta pěkná oranžová a stříbrná. Takže dámy a pánové, tohle je první česká vodotěsná taška, která objela svět. Čau.